Tak, ahoj, ahoj, tady Honza. Vítám všechny u dalšího dílu, tady vidíte, že jsem se trošinku pustil do prodloužení, koukal jsem, jak by se to dali dál vytvořit. V podstatě jsem jenom teda protáhl tady tu silnici a vidíte, tady jsem lehce jenom nechal jako rovnat terén tím vyhlazováním, ani žádný jako větší změny terénu nebyly. Tady jsem vyhladil kvůli tomu, aby zmizelo terén, aby zmizely stromy, no a tady jsem trošinku promnul tu oblast toho budoucího přístavu. Protože tady se taky do budoucna určitě něco realizovat bude. Jedna ze změn, co jste si mohli určitě všimnout, tak je to, že tady přibyl tenhle ten kanál, aby ty splašky fakt neustíly jenom do takových jako rybníčků, ale no, budeme to vypouštět do moře. Tady potom bude časem nějaká přístavní oblast, areál, vůbec nevím, jak to tady bude vypadat. Zároveň je to místo, kam bude určitě tažená tahle ta hlavní trať. Ale to já nebudu řešit dneska, se na to podíváme někdy příště v nějaký samostatný epizodě, taky nevím, co se stane s tím levostrovem, to ještě uvidíme. V každém případě určitě do přístavní oblasti potom povede ta takzvaná dálnice, kterou tady máme, takže já ji tady mám připravenou. Nicméně jsem si říkal, že tohle to udělám určitě už jako s váma, že jo, my máme tady i napojenou takovýmhle poměrně zajímavým způsobem. Mně teda dochází jedna věc a to je to, že tady já stejně do toho jednak budu chtít napojit tuhle silnici, tak jako tak, protože pravděpodobně tady potom vlastně budou kdyby nic jiného jezdit technické služby a tak dál. Teoreticky to můžeme udělat, jakoby, aby to bylo o něco hezčí a plynulejší, to znamená nějaký třeba trojuhelník, zase aby to tady jako vycházelo rozumně. Já to takhle můžu tady, a to je jedno, to si budeme pamatovat. V tom případě odsuď dál, tady to můžeme v tomto místě rozdělit, a odsuď dál bychom to potom udělali nějakým napojením, asi jenom tramvaj only, tram only, takže já udělám to, že tady to, že to teďka odsuť, no možná ne odsuť, ale třeba tadyhle, z toho momentu já to vyříznu, konec, protože když to máme vedle přes most, tak tady v této straně to uděláme taky přes most, zvlášť když tady na to je místo, to znamená, že určitě tram most jako tramvajovej, tady já ani jinej, jo, jsou tyhle ty, že jo, já ani jinej most vlastně na tramvaje jakoby nemám, rozhodně ne ty zatáčecí. Takže to normálně takhle vytáhneme ven, uděláme raz, dva. Jo, tudy jsme to měli, to je vidět. Raz, dva, tři. Hold, to zase ten, na tom mostě udělá nějaký takovejhle zub. Na to jsme si už to by mohli zvyknout. Že tyhle ty jako přechody nejsou úplně jakoby z nejhezčích. Koukám, že mi to vychází spíš jako do tohohle místa. Případně to můžu zkusit přitáhnout ještě trošinku blíž, aby to nevypadalo tak příšerně. Aby to vypadalo jenom o malinko méně příšerně. F4 můžeme klidně vypnout, protože přichytávat opravdu nepotřebujeme. Je takhle druhý. Třetí sektor takhle, že bychom dali rovnou dolů. No, s tímhle nic neuděláme, to jsou prostě lomy, které na tom mostě jsou. Tam bych to musel mít asi tak 8x víc prostoru, aby to dávalo nějaký smysl. Takže asi tolik k tomu. Takhle to necháme, tady to bude nějakým způsobem napojený. Tady určitě, já to sem rovnou vlastně můžu v podstatě plácnout, tohle je taky most, že jo. Ocelovej, tady jsem se ještě nerozhodl, ale to, co určitě budem dělat tady v té části, tak budou tramvaje, možná by mohli mít, na které straně máme na tom mostě ty sloupy. Tady máme sloupy, takže takhle já to udělám určitě celý, a já to udělám celý asfaltový, to znamená, tohle to můžeme vesele zrušit. K ničemu, tady bychom to nemuseli dělat na 18x, tak to uděláme takhle a takhle. Tady na tom mostě nevím, jak to je, ale to je za zastávkou, tam to může být klidně jinak. A tady to máme tím pádem napojený. Samozřejmě musíme napojit tady ty dvě místa. A já si ještě nechám pauznout tu hru, protože aby mi nemizel terén. A tím pádem máme tady vlastně tyhle ty dva tramvajové mosty a můžeme to dát jako potvrdit. A je to. Na druhé straně já bych dneska to chtěl už napojit do toho města a jenom velká otázka jak. Moje idea je taková, že vlastně, že máme teďka auta na těch vnějších a tramvaje jsou uprostřed. Já bych ty tramvaje chtěl dostat ven, jako na vnější stranu, ideálně jako směrem doleva, proto tady mám i trošku vyrovnaný ten povrch, ale musím něco udělat s touhle, s tou komunikací. Jednak musím něco udělat s touhle, takže zkusíme tohle to jako stáhnout někam nějak inteligentně dolů, že jo, víte jak. Občas těžký to je, jo, jinak komora F4 by se v tomhle to mohla docela hodit. Koukám, že tady je teda v dosahu jenom jeden nějaký chudák bulldozer bagr, takže mu to tak jako evidentně chvilku trvá.
A nevadí, to takhle můžeme udělat. Na ten sjezd tohle to by mělo určitě bohatě stačit. Jenom aby to bylo nějaký vyrovnanější, tak tady zmáčknu, tak projedeme to takhle vyhlazováním, aby ty rozdíly mezi těma vrstevnicema nebyly tak velký a aby to případně bylo hladěj, relativně hladký. Teď se na to podíváme, když to sem takhle plácnem, tak já myslím, že to na první pohled vypadá úplně luxusně. Až mě to samotného překvapilo, jak je to jako hezký. Nebo jak to jako by vyšlo hezky. Tady k tomu já budu muset udělat nějaký ofuk, takže já tady to asi odpojím už o trošku dřív. Tohle to půjde na stranu a já zkusím tady odsud prostě udělat nějakou variantu. Tady to zkusíme splacatit a tohle to dotáhnout lehce zpátky. Zas teda jako musím opatrně, nechci si tam teďka nic stavět, aby to fakt bylo co nejužší, co to může být. Protože taková je ta myšlenka. A já když pod tím rozsekám ten terén, tak ale to samozřejmě bude hranatý a hnusný, což je přesně to, co já nechci. Takže v ten moment já tohle to budu chtít napojit někam tam, aby to bylo úplně skvělý, tak já si tady udělám rovnou nějaký rovný spojení, tohle to posuneme kus dozadu, aby to nebylo tak strašný a uvidíme, co to. Uvidíme, co to tady udělám. Jedna strana. Jo, F4 by to chtělo zpátky zapnout. Druhá strana, aby nám to rozšířilo lehce ten násep. Tak. A třetí strana. Třetí strana se nekoná, ale tak se to trošku vyrovná. Opět to vezmeme, projdeme to vyhlazovačkou. Samozřejmě to nesmí být to široká, jinak mi to srovná terén jako na průměrný svah zpátky, což je přesně to, co já nechci. Já potřebuji jenom jako podelný míře, aby to vypadalo pěkně. A když to tam takhle natáhneme, podíváme se na to z boku, zblízka. A jak to vypadá, v pohodě úplně. Akorát to tady znamená, že pod tím svahem potřebujeme tuhle dostat zpátky a tohle to rozhodně nemůže výst. Takhle, takže to stáhneme od sebe. Tak. Tady to takhle rozdělíme. A takhle to můžeme napojit. Jo, to by celkem šlo. No a teďka co s těma tramvajema, že jo, my ty tramvaje potřebujeme dostat ven. Takže já s nima tady budu po tom povrchu. Tady zase tentokrát vyrovnáme ten terén opačným směrem. Zas, aby nám to nezbouralo tuhle tu část. Je to taková delikátní operace, člověk jako nesmí moc blízko ani moc daleko. Pojď, tak. Dále ty tramvaje povedou tudy. No a já je tady vlastně teďka vezmu na nějaký most. Klidně oblíbený tenhle, ten je mi to jedno. Vypneme F4. Tak, jo, tohle je silnice, to není most. To dává smysl. To dává smysl, že se to trochu brání. Tak a takhle. Jo, vidíte, že ten, tomu mostu je to jedno. Tak a ty tramvaje já dám vlastně vedle. Tady nějakým způsobem paralelně. Když tohle je možná blízko, protože já když to tady převedu na druhou stranu. No, tak já je potřebuji jako dotáhnout sem a tady odsud bych je potom potřeboval stáhnout dolů. Což bude... No jako není to úplně strašlivý klesání, ale myslím, že to může být klidně o kousek dál. Aspoň takhle. Tak. S pilířema to není úplně jako dokonalý, ale stejně s tím nic jiného neuděláme. Akorát si usnadníme práci do budoucna, to je, že tyhle ty dvě věci já je... Z tohohle já udělám jenom jeden segment. Ideálně ve stejném směru, že jo? Budováno od zhora. No, aby to stavili na dvakrát a ne na třikrát, to je jenom ze stavebních důvodů, z jiných to není. Co s tou tramvají tady dál? Protože tohle je osa, podél který my budeme stavět celý zbytek toho města. Já tady momentálně vemu, rozšířím ještě lehce tuhle tu plošinu, co tady máme. Vím, že to není jako na furt, ale rozhodně to je něco, z čeho se dá vycházet. Tady já bych chtěl udělat a uděláme to tady rovnou, já bych tady chtěl udělat zastávku, takže tramvajová zastávka, můžeme tady klidně zkusit tu větší, nevím, jestli to je jako dobrý nápad, když oni vypadají ošklivě, já je nechci používat, takže použijem tu malou, navíc se na ně líp potom napojuje, takže tady bude zastávka, jak se bude jmenovat, ví momentálně pán Bůh. A teďka my potřebujeme se dostat zpátky. Jinak když se podíváte, tak tadyhle máme ty výrobny jaderného paliva, které budou produkovat teda nějaký pravděpodobně celkem solidní znečištění.
Nicméně já, když odsud dojedu, tak už tady jsme na nějakých 600 metrech, takže i kdybych tady v této části to město ještě chtěl rozšiřovat, ideálně od té dálnice vlevo, tak to nikomu a ničemu vadit nebude a rozhodně to bude za tím, takže tato zastávka může sbírat ještě nějaký zbytky lidí, co dojdou radši na ní, než na nějaký další zastávky. Nicméně, když to jako odměříme, tak odsud je takhle ne, ale odsud teďka máme 400 metrů někam sem, na další zastávku je to 900, to znamená ještě jednu někde uprostřed výbuch, kde určitě budeme dělat. Já se teda jenom teďka na to podívám, tady to zkusíme takhle nějakým způsobem vyřešit, já tady nemám teda jako dodělaný to vyrovnávání úplně, já jsem to v podstatě použil jenom na odstraňování stromů, aby tady bylo k hnutí. V podstatě tenhle ten násyp od té dálnice, já ho můžu klidně využít na to, aby to bylo jako pozvolnější. To ničemu nevadí. A ty tramvaje vlastně tudy takhle obloukem můžeme stáhnout dolů. Teoreticky by mohli výjist vlastně středem. On to není ani tak velký padák, jo. Jako dosledujete krycáka jako já, tak on má trochu strach z těch vrstevnic, ale na druhou stranu v jednom z videí ukázal, že ty vrstevnice jako takový vlastně ničemu nevadí a navíc oni jsou jako ten krok nemají, to není ani metr, že jo, oni mají nějaký ani půl metru nebo kolik je ten krok těch vrstevnic, se dá taky změřit, že jo. Tady je velká, že jo, tahle ta velká je 28 a tady ta je, že jo, 27,5, to znamená tady to celý, to je nějakých 24 a 28, tak tyhle jsou, oni jsou jako po 8 a jsou 4 metry, to prostě není nějak moc. Jo, takže ono, i ty silnice, když potom tvoříte, tak dokážou celkem hezky sklesat. Aniž by to muselo úplně nutně působit jak pěst na oko. Takže já si tady někde, si takhle úrovňově udělám. Jo, akorát teď je problém, že já tady v tomhle, tady někde zrovna v této části nemám bagr, a když to udělám takhle, tak to bude trošinku skákat, což se mi nelíbí. Já to zkusím tady lehce ještě vyhladit a udělat to jako pozvolnějš. No, jako, no tak jako až na tenhle ten zdub, co tady vzniknul, tak je to celkem jako v pohodě. No když to natáhnete znova, tak tam ten zub není, že jo. Takže tady tudy bude sjezd tramvajovej dolů. Necháme jim trochu klesání. To asi vadit nebude. Otázkou je samozřejmě, jak do toho budeme zapojovat ty další silnice. To je velká neznámá, v každém případě tady na této placce by určitě mohla být zastávka. A tady já říkám, že ty velký jsou jakoby hrsný, ale tady ji použijem, protože jo, tady je jedna, tak tadyhle bude druhá vlastně před tím stoupáním nahoru. Otočíme ji třeba takhle, tenhle moment je to úplně jedno, protože to nikoho z nás nemá šanci trápit. Že ty tramvaje prostě pojedou takhle obloukem nahoru. A tady na téhle placce já budu muset udělat samozřejmě přechod zase zpátky z těch vlakových kolejí. A budu je muset napojit zpátky na tramvajový, což teda mě připomíná jednu věc a to je to, že já v té tramvajové síti někde budu muset udělat vlastně znovu napájení, protože tahle ta část bude jinak odříznutá. Teda, že bych to napojil tady někam dolů, případně udělal nějakou spojku tady bokem. Což je taky možnost, ale nechci na to teďka spoléhat, takže se podíváme, kam by šlo teoreticky napojit to napájení. Těch míst moc není, protože ona ta tramvajová sítě je taková poměrně jako saturovaná, co se týká nějakých jako nápadů a projektů. Teoreticky se to nabízí, že by to šlo tady, ať se to i rád je blízko té elektrárně. Případně, a to mě napadá, že by mohlo být o něco lepší, tak to zkusit napojit tady do toho oblouku před ten most. Nevím, jestli je to realizovatelný, ale koukneme se na to. Trolejbusová električková. A je to úplně nechutně velký, takže ne. Takže někam to tady dáme, ale můžeme tím pádem udělat tady nějaký infrastrukturní kousek na ty tramvaje, případně tady ne, sem se mi to spát už jako úplně nechce. I když jako taky by to šlo. Tady máme takový rovný kus. Bude relativně daleko, takže jo, tady ho dáme. Električková trafostanica, to znamená, to uděláme tímto způsobem.
Tady se to i dokonce celkem hezky napojilo. Akorát tady tím pádem, že není plynulý oblouk, takže já to vemu takhle. Ten plynulý oblouk necháme dotvořit. Díky tomu, že to je vyhlazený, tak to nedělá zuby. Takže to je super. Tady máme provinku. Tady kus na to budeme potřebovat to električkové železniční napojení. Zase ideálně s nějakým meziprostorem, aby to nebylo jak pěst na oko, takže takhle, hlavně aby se mezi to dala napojit jakási křižovatka. Určitě tam uděláme, tohle ne, ale uděláme tam, to má je klasický tramvajový spojení rovnou. Jo, to se pak bude dát takhle oddělit. No a tady tím, tady můžeme rovnou doplánovat trať. V podstatě je to jedno, já můžu udělat rovnou elektrickou, protože ta myšlenka zatím je taková, že tady žádný výhybky a další body nebudou a pokud se mi to podaří udělat tímhle způsobem, jakože podaří, tak oni stejně dostaví ten úsek a pak ho budou rovnou udělat. To znamená, udělám jednu stranu, druhou stranu. Sice ty sloupy samozřejmě nejsou jako ve stejném místě. Když to udělám, vytáhnu z té jedné strany, tak budou ve stejném místě, plus minus, F4. Nebudou, to stejně jedno, dělá si to, co chce. Oni se umístí na tu stranu, ale v zásadě je to fuk. Důležitý je, že teda to bude jako vycházet, je to jeden úsek, takže já rozkouskováváním těch fází tady nic neušetřím. Co bude tady dál, v těch místech já nevím, takže já to nechám prostě takhle postavit. A budem tohleto celý muset nějak napojit. Já si myslím, že jelikož tady rozhodně bude nějaká městská část a vůbec nevím, jak velká a jak bude vypadat. Tady možná ještě trošku poladíme tenhle ten kopec, ale zase tím nechci strávit celou epizodu. Jsme jako na čtvrt hodina i pryč. Takže to já tady pak ještě nějakým způsobem poladím, aby to bylo rovnější, nějak to vypadalo. Tak ale tady, dejme tomu, že to teďka napojíme nějakým způsobem, ať to bude vypadat, jak to bude vypadat. A uděláme z toho teďka nějakou dočasnou odbočku. Případně to může být klidně nějaká jako hlavní, co do té městské části jako povede. Tady ji takhle zlomíme dolů. Pohneme, tady to vyhlazený je. A v podstatě to můžeme napojit tady na tenhle ten hlavní bulvár, který tady máme. A můžeme je to začít nechat stavět. Ať už to bude vypadat ve finále úplně jakkoliv. To znamená, já z toho rovnou udělám asfaltku a rovnou tam takhle 4-3, protože pošleme lidi stmaně. Nemá to úplně vysokou prioritu, dáme tomu nízkou, ale tím pádem můžeme začít stavět. V tenhle moment já nechám běžet hru, protože už nepotřebujeme nutně tady mít že ukázané ty věci, co a jak potřebujeme a tak dál. A budeme se moct a přímo i muset věnovat dalším částem. Jedno z toho je, že bychom tady mohli do budoucna vyřešit to, jak budeme exportovat tuhletu elektrickou energii. Protože jednak my ji budeme vyrábět poměrně dost a rozhodně ji celou nepoužijem. Já se kouknu, jestli mám teda nějaké napojení zahraniční tady. Nevím, jestli mu... Tak. Tohle není možný postavit kvůli infrastruktuře, to je jasný. Tak a tahle věc musí být natočená takhle, jakože tady je, to je na hranice. A podržte rovný terén pro vyrovnání. Tady máme hasicí stanici, což je úplně skvělý. Já se jenom kouknu, jestli máme někam dosah s těma. Máme tady takový jako hnusný kopec, který bychom asi mohli obejít. Já přemýšlím, jak to sem budu tahat. Samozřejmě, protože asi jednoduchá, budou tady dráty, protože to jinak v podstatě nejde. Ale já si tady udělám to, že tady vyházíme tyhle ty stromy a tady někde od prostředka vezmeme placku, aby jsme to měli na čem postavit. Což teda znamená, že ideálně s tím nehejbat a nechat to postavit v jedné rovině. Protože tady bude poměrně rozsáhlá baterie a překročili jsme 100 mega, což je paráda. Skončil nám i nějaký výzkum. Se taky může hodit. Takže tady to takhle vypravíme, protože tohle bude oblast, do který my budeme vozit, no, výst tu elektrickou energii.
Já nevím, myslím si, že tyhle ty, stejně jako ze základní hry, tyhle ty napojení nemůžou hořet. Teda aspoň si to jako myslím, jo, teďka jinak vidíte, další stavit nemůžem, to znamená, když už jsme v tom, tak se tady vrátíme do Liberce, koukneme se, jak se Liberci daří potom a můžeme jim tohle to zadat, zkoumat na ten západ, jinak máme tady spoustu lidí, co by chtěla studovat, nevím, jestli jim úplně otvírat, jinak máme už jako poměrně nízkou nezaměstnanost, když se podíváme, tak i v tomhletom horním Liberci, díky tomu, že ty baráky nejsou tak jako velký, tak mám dojem, že tady dokonce snad žádná, skoro, nebo skoro žádná nezaměstnanost není. Jako tohle je prkotina, že jo. Jo, takže jako já můžu, a když se podíváme na nějaký volný byty, tak myslím, že tady volný byty v této oblasti jsou nula. Jediný, co ne, tak jsou samozřejmě tyhle ty koleje. Ta část s těma kolejema, tak to je jako celkem jasný. Jo, ale tady tohleto město funguje dobře, tady už nic jako přidávat nechci. To, co potřebujeme vyřešit, tak je tohle. Já jsem s tím tady trochu zahejbal díky tomu nádraží, protože tyhle ty tady jako nějaký lidi nezaměstnaný jsou, ale jsou to jako jednotky. Ten důvod je ten, že jednak tyhle ty vlaky jezdí plnější směrem do té ocelárny. A jak vidíte, zpátky se nikdo nevrací a nevypadá, že by to bylo kvůli tomu, že se teleportujou zpátky. Zas to tím pádem teda dává větší nálož tomu systému s odpadama, ale jak vidíte, tak vlaky fungují naprosto na klid a ocelárně jedou jak draci. Samozřejmě problém, že jim průběžně dochází to železo. Někdo taky říkal, že ty vlaky nakládají a vykládají dlouho a tím díl, čím díl jim to trvá. Jinak máme hotovou teplárnu a mě by strašně zajímalo, jak já sem chci jako vozit lidi. A což je důležitější otázka, jakože odkud. Nabízí si samozřejmě sem posílat autobusy. Jo, já tady mám jako tenhle ten chodníček a ty autobusy můžu posílat teoreticky právě do toho dopravníkového motoru, tak aby jako došli, jo. Spíše otázka, jestli jsou schopný vytopit aspoň tenhle ten výměník natolik, aby uživili i přes zimu. Tady ten obchodák, ono, že sem jezdí pracovat 150 lidí, kde teda jsou jako přeplněný splašky, že jo, ono to taková výhra není, protože je to naplněný jako strašně moc. Otázka, jak moc negativní vliv to má samozřejmě jako v tom městě v Liberci, těžko říct. V tom případě tohle, že jo, my to potřebujeme dodělat, já tady 4-6, oni už si nepřidělují sami, protože toho zase mají mají toho hodně. Budeme mluvit slušně. Tak, tady jenom se kouknu, jak jim jdou stavět mosty, tak nějaký mosty tu máme, to znamená v každém případě si tady můžu takhle nakliknout a zadat jim stavbu těch dvou kousků, aby to taky případně časem dodělali. Skončil nám výzkum tady na této univerzitě. Tady lidí je relativně hodně, já myslím, že to jako můžu klidně stáhnout, protože jich tolik rozhodně nepotřebujeme. Podle mě těch 25 by jako mohlo stačit, já zase tady potřebuji zaměstnance i na něco jiného. Zkoumáme helikoptéry, že ty jsou aspoň jednorázový, že? Ty vakcíny se obnovují každou chvilku a je to jako teda pěkný oprus. Tady se nám staví... No, tady potřebujeme beton, koukám, ale na oceanárium, tak... Jede sem někdo s betonem? Domíchávač, jede, no, tak jo. A je 15 lidí mimo, ale jsou ty 4 hráby, jsou jako celkem vtipný. Tady máme, koukám, parkoviště hotový, což je fajn. Tady já si dám upozornit, až bude zbytek, protože a tady chci tu štěrkovou cestu k tomu parkovišti. Aby to něco dělalo. A teď čekáte jako na co? Vy tady čekáte na to, až někdo přijede namontovat tuhle věc. Tak tím pádem vysoká priorita 4-4 pro ty lidi stmaně, že jo? Protože bez toho to jako nepostavíme. Tak, jak se daří tady našemu polnímu průmyslu? Tady probíhá sklizeň. Koukám, že to vypadá, že to celkem stíhají sklízet. Akorát teda vypadá, že skoro nemají kam. Na mě přišel takový nápad. Já tady z téhle distribuční kanceláře vlastně jezdím případně nakupovat plodiny, aby jela pekárna celou zimu, respektive celý jaro. Tak oni, jako když budou chtít, tak dokážou to obět, skrz teda to celý a dojet sem do toho sila. Dokážou z něj potom vyjet a doručit obilí sem. Že oni když vyjedou, tak budou muset ven, budou muset projet tím tunelem a sem jako
to obilí nedoručej, respektive museli by projet celou tuto, takhle celou tuto smyčku kolem toho, to je jako hodně krutej vejlet. Ale jo, já jim to tam zadám, oni se projedou, energie to nebude stát tolik. Tady akorát nakládat, když tady bude víc jak 60%, jo. To znamená, tohle to budou mít jako zdroj a nakládat budou sem, až když pojedou to. Když nám obilí dojde, protože jinak tenhle ten vlak to v pohodě stíhá, že jo, to je jako... Jo, vidíte, že on prostě se vykládá podle toho, jak oni to stíhají rychle zpracovávat. Jo, teďka se vlastně vyprázdní a on se stihne vrátit dřív než tady. Takže tady cokoliv jako udělej. Tady samozřejmě plodiny nejsou, jediný z čeho jedou, tak je to silo. Ale jede to celkem v pohodě a jídla tady máme víc než dost. Tam se doprodává potom právě přes ten IMEX. Ten systém těch IMEXů se mi líbí a určitě na další mapě, až ji budeme začínat, tak ho určitě oživíme, protože to je, nebo jako budeme držet. Protože to je něco, co se mi líbí. Když jsme u těch dálnic a křižovatek, tak já si tady naplánuju ještě jednu křižovatku. Naplánujeme tady dvě. Jedna z nich bude, což pak jako napojíme. Je tady, že je ta tramvaj, takže asi vedle těch tramvají, jak už je mým dobrým zvykem, tak si tady takhle uděláme odbočku. Tohle to bude ústit na tu dálnici, na tuhle tu v uvozovkách dálnici. Akorát je nechám, co s nima, že já teďka tady stavím tohle, takže já to musím poměrně rychle vyřešit. A to jsem takhle dotáhnu relativně hezky a pak to vlastně odsud bude pokračovat. Já si to zkusím naznačit, máme F4, nemáme zapnuto F4. Já si to zkusím naznačit, takže vlastně tady bude... Jsou ty podpíry toho mostu, že jo? Takže jako veškerý nápady jdou celkem rychle do kopru, protože jako to s tím, že jo? Jo, ale tadyhle bude vlastně odbočka. Nějaká, to já zkusím ještě potom vyladit, možná to bude potřeba tím pádem dotáhnout ještě o kus dál, aby to jakože nějak vypadalo. S tím si pohrajeme potom se shiftem a s pomalýma záležitostma. No a tady, to je důležitější, tak bychom mohli taky dostat tu dopravu odsud, tady z té části. My tady máme ten tramvajový most, takže já pojedu v podstatě podél něj, když se zapneme tu F2. Tohle je ten betonový most, takže já udělám tady v podstatě ten samej silniční. A vytáhneme ho do té výšky, aby byly dva. A uděláme ho, jakož tady je kopec a tak dál, a na tu stranu se asi moc jezdit nebude, aspoň si to myslím. A je otázka, odkud se sem jako bude jezdit častěji, ale myslím, že většina z toho půjde někam jako, no, mohla být aspoň na ten export, ale to je jedno. Tady je v každém případě o něco víc místa na to, co já bych chtěl udělat. Uděláme prostě klasickou trumpetovou křižovatku. To znamená tadyhle takhle pilíř. Ten tam máme. Tady pojedeme dolů. No a tohle možná jako, možná až zbytečný. Tak, takhle já chci, aby ten pilíř tam byl, on tam jako evidentně z inženýrského hlediska patří. Tadyhle, uděláme to, aby to bylo hezčí, aby ten zlom nebyl tak prudký. Ještě to můžeme udělat malinko, malinko jako průběžnější, takhle. Jo, takhle dolů. Tak. Tadyhle. Jo, mohlo by to, možná by to stálo za to udělat i jakoby, že to schodit blíž. Jak říkám, vrstevnice by neměly být takový problém. Takže takhle. Jo, není to tak tragický. A teďka odsuď vlastně na ten most. Já zase musím F4 zapnout. Nebo možná vypnout ji potřebujeme. Tak. Tadyhle uděláme takhle, přípojku. Blízko tomu.
A teď by se měl, tak a teďka tady by se měl. Já mu se nechce, jak je to pod tím mostem, co? Se potom chytá k nějakým úplně jiným místům, který s náma nesouhlasí. Ale tohle to by jako mohlo být. Nechce se tomu takhle, no. Už je jako moc blízko. Jo. Paráda, tohle by mohlo být skvělý. Akorát to teda otočit jako takhle, což v tom plánovaný módu jde. Tak, takhle uděláme rampu na ten most, aby se dostali do té zóny. A tady odsud by měla výjít teďka tímhle směrem. Můžeme si to tady ještě trošinku neskusit jako poladit, jakože by vedli jako kousek spolu, ale no je to prašťaku hoď, ale můžeme to zkusit, tady, že prohlásíme, že tady je zbytečně daleko. Tak. Prostě klasický dálniční sjezd, že jo? Tak a teďka vypneme tu F4, uděláme tohle. Tak, uděláme tady trošku shift magii. Tak. A takhle. A mohlo by to vypadat ve finále celkem pěkně, tohle to otočíme. Aby to náhodou neudělalo nějaký takový ten zub, pokud to teda je tím, což já samozřejmě nevím. Ale mohlo by to tomu nasvědčovat. Tak a tadyhle uděláme ten kousek. Teďka takhle přidržíme shift. Aby se to jako, aby to lehce sousedilo. Jedna, dva, prostě takový ten připojovací pruh. A teďka F4 a odsud takhle děláme tenhle. Jasně, teď to udělalo tenhle ten nesmysl. Oh shit. Ono je to občas dělá, když se člověk napojuje jako obráceně. Zpěte, někde se tomu chce, někde ne, no, což je takový jako... Tohle je zvláštní. A hnusný. Tak, zkusíme to znova a lépe. Tak, se shiftem. Tak a takhle a zapneme F4, aby se to mělo k čemu chytat. Takhle ne, takže to zkusíme z té druhé strany. To se udělá tenhle ten debilní zlom. Tak. No a teď mi to celý spadlo, tak mi dejte chvilku. Tak, jsme tam, kde jsme byli. A už je to dobrý. Tady já jsem to musel postavit znovu, jenom tady ty dvě části. Udělal jsem to nakonec tak, že vlastně jsem to postavil částečně pomocí toho přichytávání, protože ono to, když se to pak rozroste v tu asfaltku, tak to pak funguje. Mazat to nebudu. V ten moment je to jedno, ale v každém případě tady máme takovou hezkou trumpetku, takovou křižovatku. Zároveň tady pak není problém, když bychom chtěli, tak z tohohle potom na druhé straně vytáhnout právě třeba jako příjezd a odjezd. Jo, což v podstatě taky můžu udělat, ale možná to udělám za kameru, viděli jste, jak se to dělá, tak až zase nestrávíme opravdu celou epizodu tím, už tak je to epizody skoro půlka. Zpěte, je, já nevím teďka, jak to je, protože jsem si nevypnul na ty pády. Tu, tady mám, na ty pády stopky. Tak, tady teďka máme to, hotový chodníček, takže já zkusím udělat takový průsmyk skrz. Tady určitě hold vznikne, nevím proč se mi tady nekreslili lampy na některých z těch jako kouscích, tady může být. Jak budova v cestě, to je jako, jo, já už vím. A je totiž, to jsou ty slavné stromy, že jo, který jsou vlastně jako objekty. proto se skrz ně nedá stavět chodník, já tady na to koukám jak husa do flašky, že jako co se to děje, no. Taky,
můžu koukat tak husa do flašky, dneska 11. listopadu, kdy to natáčím. Takže... Je na počest bráchy Martina, tady se klidně tvářit jako husa ve flašce, je mi to úplně jedno. Tak. Apa. Trochu propojíme chodníček. Jinak, jak vidíte, tak máme tady spoustu lidí v oceanáriu a oceanárium tak nějak tradičně z nějakého důvodu nemá chodník. Což myslím, že by možná stálo za to nějakým elegantním způsobem vyřešit. Já si nejsem jistý, že tady potřebujeme tuhle tu spojku, ale mohla by se nám celkem hodit, takže 4-3 určitě necháme spojit a tady potom to bude a určitě do těch popelnic něco časem vleze. Ale hol to teďka budou objíždět popeláři, vidíte, už tam jedou. No, jasně, oceanárium. Jinak oni jedou tady do budovy, do dalších budov nepojedou, protože tady do dalších budov by jet mohli, ale asi se jim nebude chtít. A nemají ani moc jako jiných možností. On je totiž problém s tím, že ještě jako tyhle ty stroje a ty auta, tak jezdí vlastně buď, a to je jako, to je opravdu buď a nebo, tak jezdí buď to jenom do budov, nebo jenom na stání. Jako, oni to neumějí kombinovat, což mně přijde jako lehce idiotský, ale prostě to tak je. Můžeme klidně udělat i tenhle stroj, nevím, že je úplně k ničemu a že ho nepotřebujeme, ale můžeme ho tam klidně udělat, aby ho měli. Taky bychom jim mohli tady ten prostor nějak dekorovat. To by taky za to stálo, obecně dekorace jako poslední dobou moc neřeším. Že by to za to jako stálo. Otázka je, co jim tady jako postavit. Zase nám skončil nějaký výzkumný program, ale to je jedno. Tak, můžeme tady nějaký monumenty, případně tady Leninovu suchu, kterou ještě nikde nemáme, a když tady máme tu tajnou policii, tak by se to k tomu mohlo i docela hodit. Takže v podstatě tadyhle, že bychom dali Lenina. Tady budou moc lidi si dávat rande pod Leninem. Proč ne, můžeme to takhle udělat. 4-3, ještě to jde furt stavět mechanismama, což je super. A zároveň nešlo by tady postavit nějaký jako sportoviště. Já vím, že to teďka jako na tu zimu je to takový relativně, že to stejně nikdo nepoužije, ale aspoň do jara by to mohly být postavený. Krát otázka, kde máme sport. Tady nějaký tenisový hřiště, nějaký malinký. Basketbal, volejbal, jak jsem takovou lehce podcenil. Jak ty hřiště jsou vlastně velký, že jo? Já tady furt jako žiju v nějakých malých rozměrech a oni tady moc malý rozměry nejsou. Možná tohleto volejbalový, že kdybychom se trochu snažili, že bych sem jako někam... No, je tady nějaký vrstevnice, proto se tomu nechce. Takhle to sem dostanu, takže dobrý. Necháme jim na ně nějaký štěrkový chodník jako přístup, to vůbec vadit nebude. 1, 2, 3. Takhle bude připojený ze všech tří stran. Samozřejmě to znamená, že z těchto těch dvou, jasně, z těchto těch dvou tam prostě lidi to lidi nepostaví, takže tomu uděláme 1, 2, 3, tady to by mohli dostavit, to je paráda. Tím pádem já tohle to můžu napojit takhle 4-4 a bude to celkem v pohodě fungovat. Jsme na 40 minutách. Já jsem přemýšlel o to, že bychom se pustili ještě do plánování něčeho dalšího, tady jako trochu toho sídliště. Ale jo, v podstatě můžem. Nějaká drobná idea, co já tady chci udělat, nebo co já tady mám v plánu, tak je to, že to nebude úplně průjezdný. Od průjezdnosti je tady ta velká průjezdná tepna a zároveň tady máme tuhle tu spojku, která si určitě taky zaslouží jako vyasfaltovat. Já jsem ji tady protáhl až sem, že ona končila původně tady někde dole, ale tak já jsem to protáhl takhle skrz a určitě taky nemůžeme dát jako nízkou prioritu, ale 4-3 tam určitě provedem. Až tam časem načapám, že tam bydlí stroj, který nemá co dělat, tak to samozřejmě zlepšíme tu situaci. Ale zatím je samozřejmě důležitější tato, aby jezdili sem, ty čekáš tady celkem vysokou prioritu, že jo, když potřebuju. Tam se naváží, koukám jako stavební stroje poměrně akčně, což mě těší. Tady 5, protože tam bude ještě to kladení asfaltu, takže 4-4. Určitě byste mohli a to je vysokou prioritu. Tady tím pádem, když jsou hotové ty cestičky, tak 4-3, že byste taky mohli dodělat tyhle ty části, tyhle ty kousky.
Jo, aby to zas nějak jako vypadalo. Tady, když se na to podívám, tady už je navezeno všechno. Jo, tady už taky chybí jenom lidi. Tak to je v pohodě, tady se samozřejmě maká a čeká se na štěrk, takže s tím samozřejmě nebudem úplně jako vypruzovat. A tohle to je hotový, to je postavený, to je skvělý. Tady to skvělý, tady to hotový a skvělý úplně není, ale 4-6 tam můžeme pár lidí poslat. On, když tam někdo něco přijede občas udělat, tak to není od věci. Jo, já tam nepotřebuju honit bagry na zakládání, jako protože proč, jo. Tak. Máme se na ty vrtulníky. Dáme výzkum vakcín. Já větší pronos momentálně nepotřebuju, protože jako já ty lidi nemám kam ubytovat, že jo. My máme momentálně kolik? 92, 93 lidí bez vlastního bydlení, máme 24 000 lidí. Já když dostavím tyhle ty baráky, a tak je v podstatě úplně jako o ničem, protože se stejně nestihnou. Spete ne o ničem, ale potřebujeme nějaký sídliště a tady si můžeme dovolit relativně velký objekty, v podstatě vysoký. Tak se podíváme, co tu máme a podle toho to uděláme. Idea tady, která je, tak je velmi jednoznačná a to je to, že tady, když si to opinou jako obkroužíme, tak ta silnice, která tady vede, tak bude pokračovat nějakým takovýmhle způsobem, neberte mě úplně za slovo. Jo, takhle půjde mezi těma barákama. Nemusí výjít až nutně k tomu autobusáku a tadyhle povede tak a tadyhle takhle povede zpátky. Já si to tady nechám, jo, že to bude prostě uzavřený celek. Nechám si to tady, uvidíme, co se nám sem podaří dostat za budovy a určitě se na to podíváme. Hodilo by se mi teda trochu to seřadit teďka jako podle počtu lidí. Samozřejmě já tam můžu postavit tyhle ty úplně základní. Tadyhle. Tyhle ty základní na těch 300. To je jako překvapivě veliký na to, že jsou za základní hry. Dají se samozřejmě použít i tyhle ty Dniproflec, který taky jako vůbec nejsou od věci. V tom centru města, oni by pak měli přístup do všech stran a hlavně by se dalo sem chodit, takže něco na tenhle způsob sem klidně postavit můžu. 90%. Samozřejmě tam jde o to potom nějakou spotřebu vody a tak dál, že když já bych tady postavil tyhle ty mrakodrapy, tak no, oni jako nejsou mrakodrapy, že oni mají jako oni jako tak vysoký nejsou, ale jako jo, je to, že o 600 lidí jeden. Jo, pak tady jsou tyhle ty, že jo, ty Bokovi, je taková soustava baráků. Otázka, jestli to taky jako chcem, tady oni mají, že jo, 698, to je takováhle. To je jako je opravdu celý blok, to je někde z Jugoslávie, že jo, oni to mají jako, že to můžete postavit postupně, nebo tak. Tady jsou tyhle, ty jsou lehce mimo, bohužel měřítkem, to já budu muset se jako odsubscribenout ten mod, takhle si na tom nechám chvilku kurzor, abych ho viděl. Tyhle ty nevypadají špatně, tyhle ty 21 story. To jako ty Dnipra už vycházejí skoro potom, nebo ne skoro, ale vycházejí. No, nemají tolik ocely, tohle to jsou jako opravdu jako... Tohle to jsou paneláky, takže jo. Já tady udělám takovou podél týhle tý tepny. Tady potom můžeme udělat klidně jakoby jednosměrnou na odvoz odpadu, jakože by měli ještě vlastní přípojku potom k tomu. To není vůbec špatný nápad. Já to zkusím. Já je nějakým způsobem takhle natočím, aby mohli mít jakoby přístup. Přístup tady k nějaký, já je pak zkusím napojit na tu jednosměrku. Což můžeme zkusit, jako jde to? Jde to napojit, že já tady udělám jednosměrnou komunikaci. Tady podél těch tramvají. Jsem schopný na to napojit ten barák, jakože... Ale bych odkládal obou směrnou, že jo, jako já to udělám takhle, jsou oni schopní udělat vlastně takovou, nebo asi ne, co? Jo, je to jenom jako, když oni to jako nepotřebují, a vlastně potřebuju akorát, no to je horší ještě, že jo, já potřebuji napojit popelnicový stání, který... Já schválně zkusím tohleto, a kdybych ho chtěl teďka jako napojit, tak to jde, dobrý, tohleto jsem potřeboval vědět, že tohle to jde. Já jsem si byl skoro jistý, že to jde, ale nebyl jsem si stoprocentně jistý, takže teď už to vím.
Jo, protože třeba tady u těch policajtů by to smysl dávalo. Tady se teprve asfaltuje, taky mohli jako nějakou vysokou prioritu. Oni rozváží ten asfalt asi do 50 různých míst, tak je fajn to vozit tam, kde je teďka ten finisher. To znamená, jo, já tady udělám... Takhle, stání na popelnice, tady si takhle připravíme. Jasně, bude to takhle přitulený k těm tramvajím. Což vlastně nevadí, oni takhle ty, i jako v Praze, takhle ty bulváry vlastně běžně vypadají. Jo a já teda to můžu potom dotáhnout tady tu silnici k tomu, aby to vypadalo jako, aby ta prašná byla o něco blíž. Ale tím pádem to jde, což já jsem rád. A podle toho to jako přizpůsobíme. Ty baráky budou teda tak, pokud vás zajímá, jak to fungovalo na těch sídlištích, tak oni jsou takhle, že jo, ty lidi koukají jedním a druhým směrem, tak aby si navzájem neviděli do oken. To znamená, že tenhle bude takhle posazený. A tady bude třetí. Jelikož tady je zastávka, tak jednak zastávce povede potom i nějaký chodník, ale hlavně my tady máme připravenou tuhle tu neumělou komunikaci, nebo neuměle stvořenou, takže já tady udělám možná, já to protáhnu asi mezi těma panelákama, to jako vlastně není vůbec jako špatný nápad. Jo, když se podíváme, tak o nějaký ty chodníky přesto určitě jako budou, ty chodníky přesto budou protáhnout, toho bych se vůbec nebal. Jo, a já vlastně to můžu takhle napojit, ideálně jako docela hezkým obloučkem, takhle to spojíme. Jednosměrný to samozřejmě má víc takhle, že jo, tímhletím směrem. Celý, ale. Takhle, ano, tím pádem zmizejí ty uzlový body. A možná, no ne možná, ale v podstatě to asi můžeme rovnou napojit jako... Takhle odsuď, tady uděláme cvak cvak, proč to nejde. A tak to budou dva, kousky, no to nevadí. No a v zásadě to můžeme nechat klidně postavit. Tak. Tak já můžem postavit potom další ten. Tak jo. I tohle to necháme udělat. A víme, že to potom bude pospojovat. Třeba i těma popelnicema. Když teda máme popelnice tady, tak by to chtělo mít nějaký ještě... Jo, akorát já když tady udělám tohleto stání, to bude když jako já tady stejně potřebuji jako nějak něco, co odveze tohle, takže asi by stálo za to někde, možná tady v té rokli, nebo na kraji té rokli postavit, postavit někde vlastně technické služby, které se o tohleto budou starat, že jo. Bude práce možná pro příště. Protože my máme jedny támhle, kam oni došáhnou? Co já plaším do prdele. A občas zapomínám, že to město je furt relativně malý, že já furt žiju v nějakých velikých rozměrech. Tak, máme něco podobně vysokého, nebo něco, čím jsme mohli nabourat. Tady je ta kukurica. Tak to mají Poláci vtipně pomenovaný. Já myslím, že bychom ji mohli jako umístit, to je jako, jako celkem... jako známý barák a myslím, že bychom ji mohli umístit sem. Pak ji můžeme klidně napojit na silnici, ale teďka hlavně potřebujeme, aby dodělali, dodělali ten zbytek a dodělali i tady ty cesty okolo, takže je nebudeme rušit, protože to jsou válce a tak dál. V každém případě tady, že tohle jsou policajti, který my budeme potřebovat a budeme potřebovat odzásobit. Tady jsem se jako něco evidentně občas vozí, ale rozhodně tomu nikdo moc nedal. Já bych možná tuhle tu galerii těch baráků mohl dosázet až na konec. Jo, tady jsou pak jako další, ty už máme, ty jsme stavěli. Je ten Woolich Tower, to takový, jsou v podstatě strašně, jsou hodně podobný těmhle druhým. Akorát mají v podstatě jiný skin. Ale já tady chci jako nějaký jakoby centrum, proto to jsou ty relativně vysoké baráky, co tu dělám. Jo, ty malý si můžeme potom nechat někde jako na kraji, ale tady to jsou fakt jako baráky 12, 15 plus, tady panel house 15, jako ty máme, ty jsou pěkný.
tady jako to, tenhle ten styl, možná trochu jiný, ale jo, já chci něco vysokého. Samozřejmě tady, když jako jste si toho všim, tak tady mám North Tower, South Tower, to jsou New Yorkský dvojčata, tenhle ten mod teďka nedávno přibyl na workshop, mně se strašně líbí. Upřímně řečeno, když jsem zjistil, jak to vypadá, tak jako pro srovnání do toho města, jako není to špatný, a napadlo mě, že to jako byl dobrý fort a jako někam potom jako jebnout k něčemu, a to potřebujete jako mega nádraží prostě, jo. Tahle ta věc je jako obrovská, samozřejmě to sežere strašných pracovních dnů, ale mám k tomu jako kompletní set, je to prostě jedna věž, druhá věž, může v tom bydlet jako 8000 lidí, což samozřejmě úplně jako neodpovídá všemu, jako neodpovídá těm možnostem, který tady máme, ale udělat si tady takhle downtown, jako kam se hrabe Žižkov, jo. Ale někde nějaký Manhattan by s tím letím samozřejmě chtěl postavit. Můžem to ve finále někde jako udělat. Já k tomu mám, on k tomu patří i ten hotel, který je někde tady. Turismus hotel, tak to je ten Vista Marriott, který vlastně byl mezi nima, mezi těma věžema. Tady vidíte, ono to proto na to má tenhle ten jakoby výkroj. Že to vlastně stojí vedle těch věží a taky to proto to neřeší moc kolize. Aby se to právě k těm věžím jako dalo umístit, no ale to není něco, co chci řešit, jako to chci dát sem, protože to chudák Beroun, jako když už tady je Žižkov a tak dál, tak Žižkovská věž, tak tím to jako nebudem přehánět, takže se budem držet lehce při zemi, aspoň tak nějak jako rámcově, takže možná to dokončíme opravdu těmahle blokama a bude vyřešeno. Takže jeden, kolik si sem vyjde, ještě dva. Jo, ještě dva. Každý má kolik lidí? 300, to je v pohodě. Jakože toho se úplně nebojím, že bychom to jako v podobkách neuživili. Nebo že by s tím hrozil nějaký jako extra velký průšvih. Samozřejmě tady máme nemocnici, do které by bylo fajn, aby ty lidi dokázali dojít. Plus s tím souvisí samozřejmě nějaká jako část, že tady bychom potřebovali nějaké školky, ideálně relativně velký, tady školky nejsou nikde, že jo, tady jsou nějaký obchody a tak dál. Rozhodně jako tenhle ten obchod asi nebude stačit na tuhle tu jako velkou zástavbu, takže jim tady časem ještě někde nějaký uděláme, možná v téhle tý lokalitě, aby to dokázalo případně pokrývat zase tu část ještě na druhou stranu. Zase jo, říkám, ty lidi dojdou docela daleko, to znamená, to je to takový teda hloupý, že oni mají ty chodníky na druhou stranu. Ale já jim ho tam jako udělat můžu, pak jim ho můžem protáhnout vlastně jako skrz. Případně oni mají tohleto napojení, takže já jim můžu udělat chodníky po obou stranách, případně tady se na to prostě vykašlat. Když už jsme u toho, bylo by fajn vyřešit nějaký popelnice, který jako můžeme jim dát i stávající, že já jsem si tady o tom mluvil. Tohle mám, tahle se přitrši snahy napojí, ale tahle se nenapojí. Takže tu rovnou pořešíme, protože ty by mohly mít stání na boku, tady pak bude chodník, že jo. Případně tady bude chodník. Takhle, napojovat na silnici, to úplně nemám v úmyslu. Tady ty dva baráky by mohly mít napojení tady. Budou teda podél toho chodit lidi, no a tak jako, co naděláte, nic. Případně ho můžu dát sem. Jo, dáme ho takhle na bok, tady přes tu silnici se chodit bude, takže to není takový problém, nepůsobí to tolik zlé, jasně bude na to někdo koukat, no, jako, ten, co s tím, nebo sem to můžeme dát, aby jsme zase nerozhodili tu tramvajovou trať úplně. Je otázka, kudy se bude chodit na tu zastávku, já myslím, že by se mohl chodit spíš přes ten střed, než, jakože tady asi nebude podél toho, no, takže to necháme tady na té straně a bude. Je to takhle, tady odsud to zbouráme, takže mi hra nespadne. To jsou tyhle ty dvě budovy a pak tady máme tyhle ty tři. Nevím, jestli jim nechat takhle jako trojitý, no případně jako co, že já můžu udělat to, že tady vlastně. Tahle budova by teoreticky mohla mít popelnicový stání napojený na silnici. Pokud se mi to podaří sem jako nějakým způsobem dostat. Podaří, což je super. Takže to rovnou uděláme. Bylo by fajn, aby tam nechodili vyhazovat ty odpadky z nemocnice, což se myslím jako bude dít, ale jako.
Neukazují to, no uvidíme, ale podle mě to jako tam dojdou, no. Podle mě to jako budou zvládat, na to chytrý budou dost. Tak uvidíme, jak si s tím poradí nebo neporadí. Já tady v každém případě si připravím chodníček od nemocnice. Tady, ten určitě potřebovat budem. Proč zase nemá lampy, netuším, z nějakého důvodu se mi poslední dobou nechtějí stavět. No a tyhle ty dva budou mít kontíky tady, tyhle ne, a potřebuju ty s tím chodníkem, že jo. Jo, ale my když budeme mít tady nějaký ten centrální chodník skrz, tady k té silnici, tak já tohle takhle nalícuju. A chodníka tady přitáhnem, já upravím trošku to vedení té silnice, aby bylo jednak aby bylo o malinko blíž. Na 56 minut, no, minutách tady mi to tady hlásí, což je skvělý. Tak ty díly nemají mít tak tolik, kolik mají. Takže takhle. Já tady do tohohle volného prostoru plácnu to, co jsem říkal o té mateřské školce. Pokud tady nám něco bude chybět, tak nám to chybět bude. Já myslím, že tady můžeme klidně tu velikou školku. Takhle, ano. Školu nevím, jestli úplně nutně potřebujeme, já teda nevím, jo, máme školu tady a tady máme i dokonce nějaké sportoviště. Já myslím, že by mohli být schopni dojít, v nejhorším dojet. Oni když tak v nejhorším přes ten autobusák, jako který tu máme, tak by měli být schopni přejít. Když jsme u toho, tak teda on, ten autobusák by taky bylo celkem optimální napojit na naši stávající síť cest, to znamená klidně tímhle způsobem. Pak to dotáhnout ještě jako z druhé strany, to znamená, tohle si to spojíme a tady si připravíme spojku k těm tělocvičnám a ke škole. Škola je tadyhle. Já bych tím pádem ideálně rád využil tenhle ten přechod, který tu máme, akorát moment, možná si akorát si nejsem jistý, že tohle to půjde. Půjde, dobrý, takže to takhle. Máme, tady půjdeme podél. Ne, prostě to natáhneme skrz ten trávník, to je jedno, těch keřů je tady dost. A to udělám ještě jinak. Takhle to odmažem. Tady to půjde k nemocnici, tady bude takováhle, jako hodně divoká výhybka. Takhle a pak to napojíme do té nemocnice, že jo, bude vyřešeno. Tak, cvak, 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 no, to je stejně koukám rozseklý a nedá se s tím nic dělat, ale zadat stavba jde všeho, to je důležitý. Jo, tady mám koukám nějakou budoucí školku taky. To nevadí, oni se budou hodit. Zadáme jí navozit materiál, tady baráky určitě taky budou. Sítě pro tohle to asi nemusíme teďka nějak jako extra řešit. Když se na to podíváme, tak tady by měl být ten tlakovač do tohohle, což je střední trubka. Já bych to možná poslal tady do téhle oblasti, ale jenom tou vodou. Takhle, nemusíme tam hnát tolik lidí, pošlem tam pět, to je v pohodě. Já bych to možná poslal vodou sem, no a ta kanalizace už je předem daná, že jo. To je tady, to znamená, já budu potřebovat využít tenhle ten switch, který, no tak jako lehce blbě nahoru. Ale na tenhle tento nedošáhne, když se podíváme, co je, ale jako většina těch baráků je jako docela jo, až mě to jako překvapuje. Uvidíme, jestli by se dal třeba tenhle ten využít. Jo, tady je to nějakých 15 metrech, tady je to teda jako spodem. A tady je 18, tak uvidíme, jestli se třeba jako dokážou napojit, nebo jestli tady bychom museli nějakou pumpou to honit nahoru. To je to asi taky možnost, jak to takhle udělat. Protože stavět paralelní trubky se mi opravdu nechce, jako tady do toho. Samozřejmě se jako nabízí, tak když už jsme to museli dělat, tak to uděláme takhle jako sem, že jo. Akorát tady do toho se bude blbě napojovat, v podstatě odkudkoliv, pokud já to tady nezvednu a nepřehradím to údolí, což tady do tohohle by to šlo asi o něco jednodušeji, protože tady okolo to místo je, já se jenom schválně podívám, dotáhnu to potom mezi epizodama, to není takový problém, rozpět teda kolik tady je 15 metrů, tady je 10, 5 je málo, 10 bude lepší. Jo, pokud to půjde, tak to takhle uděláme, tady uděláme T, ať je to zrcadlově,
můžeme to zkusit. Tak, tadyhle, že by jako střední stačí. Spojit to jde, to je důležitý, takže jo, takže to takhle bude. A já to tady potom já to tady připravím. Nic, naplánovali jsme nový sídliště, tady koukám, jak jsme na tom. Tady se to jmenuje ještě električková zastávka. Tak já tady udělám. Jak jsou pomenovány ty ostatní? Jo, tam je to tmáně ještě furt, tady děláme. Oceanarium. Oceanarium, že jo, takhle by to mělo být dlouhý. Tak, to je zastávka. Tramvajová. A je to, budou tu jezdit. Zatím na ní, říkám, nikdo nečeká, protože tyhle ty baráky nestojí. Až bude čas, tak to otevřeme, jinak tady ta silnice je hotová. Což je ideální stav. Můžeme začít napojovat tyhle ty věci typu policejní stanice. Můžeme postupně začít vylepšovat tenhle ten okruh. Ten v podstatě zbylej, že jo. 1, 2. Proč ne? A jedem. Tak jo. To je všechno. Doufám, že to takhle bude vypadat. Já doufám, že no, už jsme to tak udělali. Může to tak být. Nějak si s tím poradíme. Problém s vytápěním. Jo, já bych měl poslat nějaký ten autobus, jo. Já jsem doufal, že to třeba budu posílat odsud, ale no, to je jako. Odkud budeme brát lidi? Mám tady nějakou zastávku? Já bych mohl teoreticky z těhlech, že jo? Když už to tam taháme. Protože ty roury, to potrubí je hotový. Tato čerpačka je pod proudem, já doufám, že jo. Jo, je, nehlásí problém. Tak jo, tak to zkusíme. Mám nějaký autobus, který jsem tam schopný rychle poslat. Dáme v depu tohleto. Stačí. Jdeme na něj. Takže. A to když tady? Tady lidi taky můžou čekat, ne? Takže tady naložíš na nádraží. A můžeš tam klidně vykládat, když jako je nezvládneš všechny. Můžeš jezdit tam. Tak jedem. No, a to je všechno. S tímhletím já se loučím a uvidíme. Na to zvládnou vytopit. Tak čau.